V tomto videu si ukážeme praktické možnosti a výhody klopových mikrofonů. Nejdřív ale, abyste měli porovnání, tak teďka ten zvuk slyšíte z mé akční kamery, která je na palubce vlastně a je tak asi na takovouhle vzdálenost natažené ruky ode mě. Auto má nastartovaný motor, teď se rozjedu. A na té kameře je v podstatě všesměrový mikrofon. On sice je všesměrový, ale trošku ho jakoby dorovnává ta inteligence té kamery. Ale zkrátka slyšíte všechny ty hluky z toho auta. Teď jedu po kostkách a zapnu si topení. Zapnu si topení na trojku, což je skoro nejvíc. Ale pořád ještě jakoby můžu třeba se s někým tady bavit, kdyby tady někdo seděl. Teď to dám na čtyřku a já už tady v tom autě skoro vůbec nic neslyším. Jo? A teď ještě k tomu zapnu rádio. Teď se vůbec nic nezměnilo v tom autě. Jedu dokonce i stejně rychle, ale slyšíte mě z klopového mikrofonu. Ten klopový mikrofon, který používám, tak je všesměrový. Má všesměrovou charakteristiku, to znamená, on to bere jako vlastně z celého okolí. No? Takže to jste možná někde i viděli ve videu, že třeba někdo ho má vodorovně. Ale zkrátka nebere už ty hluky okolo. Já teďka vypnu to topení tak, aby to bylo přijatelné, vypnu i to rádio, mluvím úplně normálně. Ten zvuk nebudu vůbec nějak upravovat, abyste si to mohli porovnat. A to je asi všechno. Když se rozhodnete použít klopový mikrofon, tak je taková jakoby častá chyba, co bývá, že ho připevníte tak, že vám ta hlavička toho mikrofonu, jo, teď to slyšíte, se dotýká se oblečení a pak to dělá takový nepříjemný jako šum, praskání. Takže já jsem si ho takhle třeba připevnil pro tento test na tenhle ten pás. Teď jsem ten samý mikrofon připojil k počítači, mluvím přímo do něj, zvuk není nějak upravený. A teď zkusím ještě psát na klávesnici, abyste viděli, jak to bere zvuky z té klávesnice. Tak píšu na klávesnici, ještě někde takhle kliknu myší. A to je zhruba vše. Konkrétně tento mikrofon se jmenuje Siren S-Love Black a koupil jsem ho asi za 1000 korun a jsem s ním opravdu hodně spokojený, takže vám ho můžu s klidným svědomím doporučit. Myslím, že za ty peníze to určitě stojí.